Starfield asi nikomu představovat nemusím. Jedná se o jednu z nejočekávanějších her za poslední roky a novou IP od Bethesdy za posledních 25 let. Ať hra už dopadne jakkoliv, ať už se na hru těšíte nebo ne, je tu pár věcí, které byste měli o hře vědět, než se do ní pustíte. Číslo 10. Velikost světa. Určitě jste zvyklí na to, že hry od Bethesdy mají velký otevřený svět s milionama vedlejších aktivit a různých úkolů. Starfieldu tomu nebude jinak. Akorát místo klasického světa, tak těch světů budete mít několik. A nejen světy, ale rovnou celé planety. Podle vývojářů by ve hře mělo být přes 1000 planet, na které se budete moct dostat a potenciálně si na nich postavit i základnu. A přes 100 slunečních soustav. Sice to není celá galaxie, ale myslím si, že to je více než dostačující počet. Těch opravdu propracovaných a hezkých planet, na kterých se bude odehrávat hlavní příběh nebo nějaké vedlejší úkoly, bude hrstka. Víme, že nás čekají 4 hlavní kolonie. New Atlantis, Capital of United Colonies, což by zároveň mělo být to největší město, co údajně Bethesda kdy postavila. Potom je tu Aquila City, což by se dalo nazvat jako kolonii odpadlíků. A poslední kolonii tak je Neon, která je vytvořená do cyberpunkového stylu. Tohle pochopitelně není všechno. A ve hře budou i menší kolonie, ale tohle jsou ty hlavní, kde budete dostávat většinu vedlejších a hlavních úkolů. Ale i přes tohleto všechno by hlavní příběh Starfieldu měl trvat něco mezi 30 až 40 hodinami, což je mimochodem nejdelší příběh ze všech Bethesdích her. Číslo 9. Vaše vesmírná loď. Jelikož se jedná o vesmírné RPGčko, je asi každému jasné, že pěšky nebo na koni se tu opravdu pohybovat nebudete. A tak přichází na řadu vaše vesmírná loď, která ale nebude sloužit jenom jako načací obrazovka při přeletání z jedné planety na druhou. A budete se ní moc různě upravovat, nebo s ní lítat, dokonce i bojovat. Cestovat mezi systémy, anebo skenovat jednotlivé planety pro různé suroviny a materiály. Dokonce se budete moct i rozhodnout stát se vesmírným pirátem a přepadávat ostatní lodě. Pochopitelně, hlavní zaměření hry je se pohybovat po svých na jednotlivých planetách, podobným soubojovým systémem, jako měl Fallout. Ale ve vesmíru už to funguje trošku jinak. Podle vývojářů mají být vesmírné souboje schválně pomalejší a méně intenzivnější. Takže to nebude jako ty velké vesmírné přestřelky jako ve Star Wars. Budete muset při bojích ve vesmíru používat zbraně, štíty a motor a do nich zároveň převádět energii. Energie pochopitelně nebudete mít neomezeně a budete muset přemýšlet nad tím, kolik energie a kam během souboje vložíte. Takže bych to asi nejvíc přirovnal k hře Elite Dangerous. Jak už jsem před chvilkou nakousl, tak svoji loď si budete moct i upravovat a různě předělávat. Na začátku dostanete základní loď. Potom si můžete buď to koupit už nějakou hotovou loď, anebo si svoji loď můžete postavit od základu. A tím myslím opravdu od základu. Každý kousek lodi si můžete oddělit, přesunout, otočit, jak je vám libo. Pochopitelně, pokud splníte nějaký základní požadavky, jakože loď musí mít kabinu, přistávací systémy, motor, rakety a podobně. Jakmile ale tohle to splníte, tak si s tím můžete dělat úplně co chcete. Pokud si z lodi budete chtít udělat X-Wing, Millennium Falcon nebo USS Enterprise, řekl bych, že tady budete mít tu možnost. Kromě samotné lodi si můžete vybrat i svoji posádku. Kromě teda samotné posádky, tak i svoje parťáky, kterých můžete mít až 20. Každý bude mít svoje vlastnosti a speciální schopnosti, díky kterým budou vylepšovat i vaše schopnosti. Takže pokud si najmete profesionálního pilota, zlepší se vám vaše poškození lodi v bitvě a tak podobně. Co vám můžu vylepšit já, je doufejme vaše nálada, až uploadnu další video. Takže pokud se vám tohoto video líbí a chtěli byste vidět další, můžete dát tlačítko odběr. A další videa vám už neuniknou. Číslo 8. Planety. Jak už jsem zmiňoval, ve hře má být přes 1000 planet, přičemž budete mít možnost se na většinu z nich dostat. Buď to si postavit základnu, planetu oskenovat pro její suroviny, vybrat si místo, kde na planetě přistanete a oskenováním nemyslím jako v Mass Effectu 2, ale opravdu na tu planetu přistát. Prozkoumávat jí, bojovat s nepřátelskými mimozemšťany a vybrat si perfektní místo pro vaší základnu. Zároveň každá planeta bude jiná. Budou se lišit biomy, zvířaty a vegetací. Některé budou pokryté pralesy a budou plné života, některé zase budou zamrzlé pustiny a některé budou jen velký opuštěný měsíc, na kterém vůbec nic nebude. Berte ale na vědomí, že většina planet není ročně dělaná a že většina je náhodně generovaná, což je pochopitelné, když si vezmete, jak je planeta velká a kolik těch planet ve hře sakra má být. Takže se nedá úplně očekávat, že na každé planetě najdete něco speciálního nebo nového.
Číslo 7. Stavění základny. Jak už jsem nakousnul, v Starfieldu si budete moct stavět svoji vlastní základnu. Na jakékoliv planetě přistanete, budete si moct postavit svoji vlastní základnu. Ať už se jedná o obyčejný přístřešek, skladiště, anebo těžební habitat, který vám bude generovat suroviny. Pochopitelně všechny tyhle ty varianty můžete kombinovat a různě nějak mixovat. Takže pokud jste ve Falloutu 4 měli rádi stavění vašeho baráku, tady se budete moct vyřádit daleko více. Při stavění se zároveň můžete přepnout na pohled ze zhora, abyste lépe viděli, kam přesně jednotlivé bloky dáváte. Stavění je tu pochopitelně oproti Falloutu 4 tisíckrát vylepšené a o dost snazší. A stejně jako vaši posádku na loď si můžete najmout lidi do vašich základen, aby se vám o ně starali. A pokud vás stavení vašeho obydlí nebaví, můžete si i v hlavních městech barák koupit a některé dokonce odemykají úkoly, ke kterým byste se bez koupení určitého baráku ani nedostali. Číslo 6. Frakce. Stejně jako v ostatních hrách od Bethesdy, i tady se budete moct přidat k nějaké frakci nebo skupině. Podobně jako ve Falloutu 4 jste se mohli přidat k Brotherhood of Steel, tak takovou možnost budete mít i tady. Každá frakce bude mít svoje unikátní úkoly, odměny a příběh. Dokonce můžete infiltrovat i znepřátelnou frakci, abyste získali výhodu pro tu svou. Číslo 5. Vaše postava. Nebylo by to RPGčko a už vůbec ne RPGčko od Bethesdy, kdybyste si nemohli udělat svoji vlastní postavu. A to přesně vás čeká i tady. Ale krom toho, jaký nos, obočí nebo vlasy bude mít vaše postava, si budete vybírat i její historii a pozadí. Můžete si například vybrat, kde jste vyrůstali, nebo jestli vaše rodiče stále žijí. Což může vést k dalším volbám v dialozích, ve kterých ale vaše postava nebude mluvit nebo ne minimálně hlasem. Takže dialogy budou probíhat tak, že dostanete několik možností otázky a následně na to až uslyšíte odpověď. Číslo 4. Strom dovedností. Stejně jako Fallout 4 bude mít i Starfield strom dovedností. Ano, vím, že v tomhle videu často skloňuji Fallout 4, ale to poslední velké singleplayerové RPGčko od Bethesdy, tak si myslím, že to srovnání je celkem na místě. Každopádně, ve Starfieldu máte dovednosti jako physical, social, combat, science a tech. A spoustu těchto vlastností tak může vypadat, že jsou podobné jako ve Falloutu. Ale je tu háček. Můžete si odemknout ten první rank jednotlivé schopnosti. Abyste získali další rank, musíte splnit nějaké úkoly. Takže čím více budete nějakou schopnost používat, tím snazší to pak bude. Například si odemknete schopnost na odemykání zámků. Abyste tuhle schopnost vylepšili, musíte odemknout 10 zámků a tak podobně. Číslo 3. Vaše role ve vesmíru. Jak už jsem naznačoval, v Starfieldu nemusíte být úplně hrdina, který zachrání celou galaxii. Můžete se stát i vesmírným pirátem, pašerákem, anebo budovat svoji flotilu dalších pirátů. Nebo můžete pašovat nezákonné artefakty nebo předměty, jako jsou třeba lidské orgány a tak podobně. A pokud vaší loď tímto nákladem úřady oskenují, můžou vám náklad zabavit a vás zavřít. Ve hře pochopitelně půjde si koupit i modifikaci vaší lodě, aby nešla oskenovat. Ale předpokládám, že tuhle modifikaci nebudete mít ten ze začátku. Číslo 2. Buggy. Nebudeme se nic nalhávat. Všichni víme, že když vychází hra od Bethesdy, všichni jsme rádi, že hru vůbec zapneme. A to, že se budeme propadávat pod mapu nebo postavy budou zaseklý ve zdi, je něco, co už bereme jako feature a ne chybu. Ale podle šéfa Xbox Game Studios, Matta Bootyho, by měl být Starfield nejméně zabugovanou hrou od Bethesdy vůbec. A já tomu upřímně trochu i věřím. Zvlášť když si vezmu, kolikrát hra byla už odložena a před jakou dobou měla už vyjít. Zároveň tomu i věřím kvůli tomu, že Bethesdu teď vlastní Microsoft, který chce a zároveň hlavně potřebuje, aby Starfield byl v co nejlepším stavu, když ta hra vyjde. Jelikož se jedná o jejich exkluzivitu pro jejich ekosystém. Číslo 1. Datum vydání. Starfieldu se dočkáme v případě základní verze, která mimochodem bude i v den vydání v Game Passu, přesně 6. září, neboli 6.9. Pokud si koupíte prémiovou edici, budete si moct zahrát hru už 1. září, neboli 1.9. Hra má mít na konzoli přes 100 GB a na PC okolo 125 GB. Na konzolích hra bohužel poběží jenom ve 30 FPS, ale v nativním 4K. Hra vychází pro Xbox Series S a X a pro počítače. Každopádně, tohoto jsou ty nejdůležitější věci, které byste měli znát předtím, než si hru koupíte nebo zahrajete. O Starfieldu budu dělat ještě další videa, takže pokud byste je chtěli vidět, stačí na tlačítko odběr. A zároveň by mě zajímalo, jak se na Starfield těšíte vy. Máte v plánu si hru zahrát hned, jak to půjde, nebo si počkáte na ty recenze a uvidíte, jak na tom hra vůbec je, a až potom si ji popřípadě zahrajete.
Toto všechno bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuju moc všem za veškerou podporu, kterou mi dáváte. A já se sama uvidím a uslyším zase někdy příště. Mějte se krásně a zatím čus. This is where we belong.